Ahoj děti, podíváme se na stranu 26. Svislé a vodorovné přímky, tečkovaný papír. Dívám se na první rámeček, směr svislý, směr vodorovný, tady něco o přímkách je video. Podívám se na první video. Směr svislý, z hora dolů, z dola nahoru. Tak, co to tady je? Tady vidím nějaká svítidla lampy, která vysí, a tady už svislí, vysí, vysí z hora dolů, ano, od stropu dolů. Dobře, tak to mi k něčemu bude. K čemu? Aha, a když já začnu rýsovat přímky, které jsou jako by ta lanka, na kterých ta svítidla visí, z hora dolů tak jim říkáme těm přímkám, které jdou stejným směrem, svislé přímky. Mhm, takže když to jakoby vysí, tak je to svislé a tímto směrem rýsujeme svislé přímky. Dobře. Směr vodorovný. Zleva doprava, zprava doleva. Vodní hladina večbánu, která přibývá a stále jakoby stejným směrem vodorovná i přímky, které tímto směrem narýsují, jen také říkáme vodorovné přímky. Tak jo, takže si v tom ještě udělám pořádek. Přímky, které vypadají, že vysí, jsou ve svislém směru z hora dolů, ale i z dola nahoru. Říkáme jim svislé přímky. Přímky, které jsou jako vodní hladina, jsou vodorovné přímky zleva doprava nebo zprava doleva je můžeme rýsovat. Dobře. Svislé přímky, vodorovné přímky. Zapamatujte si to.